Ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová navštívila Moravskoslezský kraj. Během neděle a pondělí zamířila na Bruntálsko. Úterní ministerská návštěva patřila Novojčínsku. Bývalý okres je na tom s nezaměstnaností nejlépe v celém kraji. 5,6% takový je aktuální údaj úřadu práce v Novém Jičíně. Ministryně se setkala s jeho zástupci a také s lidmi z dalších institucí. Diskutovali jsme třeba o zvýšené potřebě sociální práce, což znamená zase finanční prostředky, ale vlastně ta oblast je dlouhodobě velmi zanedbaná. Jednali jsme také zase o sociálních službách a o tom, že ti lidé v přímé péči mají skutečně velice malé platy, takže z toho oboru třeba pak utíkají, že je těžké tam udržet člověka, který má třeba alespoň maturitu, ne-li vyšší vzdělání, a přitom je to nutné, takže jsme zase tady v tomto případě skončili u finančních prostředků. Ministryně také navštívila dětský domov a zajímala se i o stav ubytoven v Novém Jičíně. Její návštěva Moravskoslezského kraje v úterý končí. Michaela Marksová se ale do regionu znovu chystá už brzy. Pojedu do Karviné a budeme dále diskutovat zase problematiku ubytoven, problematiku sociálního bydlení a konkrétních projektů. To vše až po společném jednání vlády na půdě krajského úřadu v Ostravě. Všichni ministři tam zamíří 22. července. Lukáš Zavadil, televize Polar.